Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dying Light. Doufám, že si užijete, počilujete a my jdeme na to. Enjoy! Jasičkový vězení, ne. No nic, tak... Zajímalo i psané odměny. A tady, to tady by to ukázalo na mapě. Ještě vstupu do podzemního parkoviště ve slumech, nenápadně splň cíl, v karanténní zóně, neupozorňuji na sebe hlídkující měňavce a nepoužívej kamufláž. Kamufláž ještě nemám, dle tohohle bych typo, že tam nemáme co čochtat, ale psaná odměna. Ale to jako, sice na to ještě nemáme body, ale proč tam neskočit, že? Moje mačeta už je docela na pokraji se. Třeba potkáme s mačetou znova. Uhni. Sekera drží. Pomala, ale hlavičku štípe jednu za druhou stále pěkně. Jak. Ano tak. Co pak, hoši? Moje bedna nyní. Ale to jste to nemohli vy odemknout, vy neřádi. Ne, nemohli. Máš spoustu paklíčů, ne? Jsi nahrabal. Okay. Cvak. Hotovo. Easy. Vysoká obtížnost. Upadá vždycky špatně, Hudo. Kijové kladivo. Krásný aušus na prdej. Sekáček na hovězí. Kde máme hovězí zombie? Kešce v autobuse, nic. Počkej, proč si... Proč je výzva na háčku, kterým se healuju zrovna? Teď jsem si jebl lékárničku zbytečně. Jo. Já mi vlastně nemám munici. Ano. Ups. Ten ti pěkně nakládá, kámo. Juhu. Ty jsi ho sundala? Já nevím. Nevím, kam zmizel. Koho? Bylo to vůbec spuštěný, nebo... Tu gorilu, jo. To jsi sundal ty, myslím. Je na půlky, no. Ale neviděl jsem, že by to dalo bot. Prostě jsi tu výzvu? Ne. Aha, no tak... To logicky nemůže dát bot do soutěže. Nespustili výzvu. Tak. Medkit, dobré. Jakoby mě ten procák docela točí, no. Já si můžu zahrát jenom některý jeden. Maria už zase. A jenom na určitý detaily. Co? No. Ježíš, ty jsi byla v tom autobuse, kam jsem to hodil? Ne, nebyla. Já jsem se schovala za něj. Já jsem to viděl přímo. Vampíre. Tyhle čistivé, si nehraj s výbušní na bazu. Ty jsi na to hrozně expert. Tak já to tam zrovna hodím a já nevím o tom, že ona zrovna stopne za autobus. Au. Tak když vidím, že tam něco hoří, tak se jdu schovat, ne? Ale většinou, jakoby, když něco hoří, tak se jdu schovat od toho, ne? Přímo za to. Au. Ty jsi tam stála taky? Ano. Aha. Ale já ještě stojím, počkej. Kde jdeš?
Mě to dalo insta. Dostatní káčko. Skurvenej, vyžranej zmrt. Kam mi to hodilo? To jaký chory piči. Do dveře. Nejsou. To vidím to taky, jo. Tam máš díru v tom, ne, ve stěně, jo. Ty druhý místnosti. Kde? Ne, hovno, ten plakát, ty jo. Tak kde to kurně? Tady je strop. Nějaký chorý, nějaký chorý prdeli. Necháte ju. Berďa zmiňoval, že chce víc mílíček, že? Máš kopačku do hlavy. Nechrč. Jakoby ta hra vypadá dobře. Tak to jsou samé vedlejšáky. Ta cena není tak špatná. Na tu dobu hratelnosti. Ale... To ne, no. Ale prostě... Je to zase zombie hra, no. Jich mám takhle dost, tyjo. A to furt jenom samý zombie. To ne, že by mě to nebavilo ten záhle. Ale... Je to furt to samý do kolečka. To čo myš? Další? A když si to vemu, kolik jsem ještě odehrál těch, co jsem říkal. No. Resident Evil a všeho možného, ty vole, tak. Uj, to bych ani nehrál. Co? Residenty. Proč? Tady byli dobrý. Jsem viděl to ovládání, no, nevím. Tak je to konzolovka, že jo? Já no jsem právě. Já jsem to dělal na PlayStationu, ale na počítači. Je to konzolovka. Trojku jsem hrál na kompu, jsem měl originál. Trojku jsem hrál na kompu. Málo která konzolovka má na kompu dobrý ovládání. Hele, čtyřka ta už je... jakoby, ona není z first personu, ale third personu, jo. Jako jednička, dvojka a trojka, ale nemá takový blbý kamery, jo. Koukáš jakoby spoza té postavy, takže to míření je mnohem lepší a ovládání taky. Ono od ty štrky, tak to je úplně něco jiného. To už je jakoby de facto kompová hra. Mm. Ta sedmička tam mě taky docela bavila, ale sralo mě, že se tam nedalo prostě útočit a takovýhle, zabíjet ty monstra. Jo. A velič ještě, nevím, no, jakoby. Já jsem na to koukal u Peggyho. Ale... Ono to ani není moc dlouhý, dá se to dohrát za pár hodin. Ale jako zase dohrávat to 10x za sebou, ty vole. Nevím. Kosice se obchvada. Residentu, ale... Hlava pryč. Pro mě to není hra, kterou bych mohl odehrát prostě 3x, 4x za sebou. Ono je to repetitivní a mě to přestane za chvilku bavit. Necháš ho? Proto se mi nechci utápět trochu 40 hodin v nějaký zombíře. To je prostě... Ale teďka už bys to měl míň, už tam nějaký ten základ máme. Odehraný. A hlavně víš co, jako ty vole. Nevím, no. Já už teď ani nějak moc nehraju, teď já spíš většinou koukám na filmy. To jo. A tam s váma nevyskočí, že? Mě to hraní už člověk nebere, jako dřív. No jo, karantýny. Jako až dám dokupit ten procák,
tak budu hrát někde, jako tam utopím hromadu lidí. Ale to tak, pojď. Epicentrum. Já nikdo prostě tě miluju. Já tu sekiru radši opravím zrovna. Takže by se mi rozbila uprostřed zombie hlavy. Já jsem hrál úplně všechny nýdy, kromě těch předposledních. No. Ani nevím, jak se jmenovali ty. Tady jsou potom karanténní oblasti, ještě vidíš to, teďka vstupujeme do první karanténní oblasti, ta bude prolezla zombíkama jako sevině a my nemáme munici do padných zbraní, no. Tomu verba, bráško, to bude prolezla. Cekáček na hovězí, 101, dobré. A to kladivo může jít do kelu. A tady ten těžký bazmek taky. No, a král člověče, já nevím, jestli tady jsou jenom zombici, nebo i lidi. To už si nějak si nepamatuju, takže počítám, že oboje. Takže bacha na to, hlavně jak nemáme tu munici. Nenápadně splň cíl. 5 kousků a neupozorňuji na sebe hlídkující měňavce. Jo, to jsou ti, co nám dají insta pomaly, no. No. Baterku vypínám. Co to je? Měňavec, tyva, to mění. To je hen, ne, to je hen to, co... Jak tě uvidí, tak se nasere a dává to brutální damage. To je to uvrčené, co vylezá jenom v noci ven, vlastně. Jo, tady, to, tohle velký, no. Velký ošklivý, co teď kapká tam, no. O, by jsme blbě ustříleli, i kdyby jsme měli plný zásobníky, člověče. Takže to je... Stejně pokud na sebe nemáme upozorňovat, tak asi střílet. Tak nějak... Moje oblíbený start mise, no. Absolutně. Napodobně. Ty vole, cípni. Ta můra, já si myslím, že to je škrtý, ty vole. Bacha, ten. Ty vole, já ho nevidím, ale toho zomba. Bez ty baterky. Ale! Bacha, měňavec jde. Píča. No, to tak to bylo mačka devko totálně k hovnu. Au. Jí vole, zmrt, jak to okamžitě instantně natáhl. Ano. 600 bodů. Hlavně dva, no. 600 bodů v piči, instantně, špica. Myslela jsem, že to ještě proběhnu, ale už mi to nevyšlo. Ne, to je skurvený zmrt toto. Si tě nesmí všimnout, jak si v piči. A hlavně na něho to F-ko odkopnutí nefunguje, nechápu proč. Špica, takže jebat se tam se zombikama, ty vole. Kteří ti tam serou, až tě to musíš sebrat, no tak... Špica. Asi to je miniboss, no? Není, je to obyčejný žebrák. Mám jeden z hos. O něco jsem se zasekl, špica. Ne, nevidíš. Neskoušej ani hajzle. Nevidět nic. To se prostě jinak nedá. A je to tady dobře napítel.
Krása, tam jsou dva hnedka, no. Ale... Ale v prdeli toto. Neběhej, oni ví. Ty vole. Pakuju ode mě. To v hajzlu. Jo, to je výhradní zámku vysoká obtížnost, no tak. Doufám, si mě nevšimne. To jsou asi sakra drzím pod rypákem toho demikat. Ale zombie, běž do prdele, jo. Je. Zase nějaký ksindl mě tady žere. Jsem sežrana. Obič, nebo? Ty, kde seš? Jo, počkej, tím velkým. No tak to, to ní. Tím velkým to nic. To jsem ale... neviděla vůbec. Ivan si nedá pokoj? A nedá ten zombies. Ale nevím, kolik jich mám, asi dva. No tři. Z pěti, ale... To vzhledem k tomu, ono by to bylo lehký, kdyby se mohla napatlat tou sračku, no. Že zabiješ jednoho zombika, napatláš se srajdou a oni o tobě neví, ale... Ty krása, takhle se tomu všemu povyhýbat a ještě nevidět bez baterky. Že baterka je bejti. To je docela... pain. On sem leze zrovna, no tak to mi ho vyndej. Tři dokonce nejsou, tak dva máme. By to aspoň šlo. Tak já zebral dvě bedny už z pěti. Ale... Toť jebe. Alarm. Aha. Třeba ty ses mu vyhnul? Jo. A zároveň si ho nádraval na to auto. Jo. Takže jsi uvolnil cestu frajer. Jo. Hmm,
tady houby. Prdele. Nečuchaj. Já potřebuji tam do toho auta. Něco pěkného fialového. Je otvírání zámku. Nevšimneš si mě, že ne. Ty zmrde. Nevidí. A já taky ne. Zmrt. Kurva, kde je nějaká cesta? Tam máš aj zle, vole, vybuchlo. Pěkně. Kurva, vylez tam. Smetáci dva. Čína to by byl naagrovaný. Pakuj. Tři do konce. Čej, jde Jane? Aha. Ty vole, moje životy. Jo. Je to prtel, ale jako... Unikl si pro následování. To jsem rád. To vypadá, že to je obyč zombik tady dole. A? Konde hraje noční Tarkov. Nic, já si ti teda pustím na mobilu. A nevím, kdy příteli by spát. Nebo nespát, ale... A tak ale to... Dobrý v tom, že... Tam. Já vím. Já jsem potřeboval tady ty žebráky vyzabíjet, ale jako... Ne, nejde. Nejde, nejde. Jo, už jde. Pakuj. Staneš UVčko. Ono jim to vadí? UVčko jo. Těm velkým jo. Dají nově. UVčko mi došlo. Tady by šli kral... Oh! No pojď. No pojď. Jak s tím vyjebat? Když už stejně o nás ví. No. Ale to vyudrží. Tolik rán ze sekery. Přímo do hlavy. Au.
Už víš, proč je to ser. Kolik do hlavy a... Mrtvej furt. Ne. O, ještě jde vůbec zabít, co? Jde, jde. Ale... Když jsem měl munici ve zbrani, tak ta má třikrát takový damage, jak ta sekira, ty kráso, kolik zásobník mě to stálo. O, to víš jo. No, jsou krásné. Je to fešák. Ale prostě to je... To proč jsem se jim chtěl vyhnout, no? A, žeby? Jo, už. Jo, stálo mi to skoro sekeru. Ale zase jsou v něm 126, no nic extra. Počkej, a kde je zbytek těch žebráků? Tak to byli dál. Tady chodil jenom jeden. No to jo. Ale... Jo, tady je světlo. Já jsem si taky myslel, že tam byly dva, ale nebyly. Tam jenom jeden. Ale původně jo, možná jsem jednoho ripl a teďka druhého. Vypadá to, že možná... Možná jo, protože nevidím chodit nic na té mapě. Tak asi jsem je upíždla, nebo bude dál. A to uvidíš, jak budu zdrhat. Ale jo, to už bych ho na té mapě viděl. Tak úkol splním, akorát tam nebude ten bonus za to, že si mě nevšimli, no. Hergot. Tak nedá se. Je to na bídu. Tak zatím, jo jo, čau čau. A Hudo, tak to ještě dobrou noc. Dobrou, dobrou. Já jsem tady nějakýho možná lupnul aj tím výbušným barelem, člověče. Jak jsem je tu honil, tak jsem to tu odpálil, tak možná nějaký se tady rozprsk, ale nevidím tělo. Ale je to prostě vymlácený. Že asi jo, no. Hele, Jane, pojď, je to saved? Aspoň to namyslím. Chválně, jo? Hele, asi jsem to už vyzabíjel, takže... Tak nějak... Jak to vypadá? Aspoň budeš mít v těch autech něco, co jsem... už pozotvíral. Kdyby tu něco bylo, tak už je tu, no. Kompozitní baseballka. Se mi ta stealth trošku nepovedl, no. Jistě, že v tom autě posledním uřvaným to bylo.
A jo. Ufry. Aha, tohle není otevřený. Je to možný, já jsem ještě všechny nestihl. Tak už to je otevřený. Měšec a skáček na hovězí. I pěkně. Jo, no to jde přeskočit aj tady. Myslím, že tohle to jsou docela těžký mise. To bude bodu. Jaj. A jo, rozbíjí se to i o tohle. Brecken is so desperate he's ready to deal with the devil himself. Rise. Finally. Počkej, běž ke vstupu, no to je hezky. Vypsaná odměna nenápadně. To. To se má udělat znova? No seru mu na to. A zvysoka. Balíčky máme a to je hlavní. Tak. Tak tam bude asi ten quest s tím Ryzem, no. To muž hlavní. Je, hele, zombik. Jsem tady vzala. Nevím. Jsou všude. Tady chceš. Nízké páčení zámku. Šimetky do sbírky. Nová karanténní zóna. Spaná želva. Obtížnost vysoká. Dneska fakt ne. Ne, stačilo. Jo jo. Ne, ty karanténní zóny, to chce mít plížení a všechno prostě už. To nejlépe posunuté. Bouchne to? Aha, tady na ten slom nejde vylíst. Tak pán obchodník, co máš? A kde jsi? Lepší sekírka, zase srp. 108. O. Oh. Je pěkně. Takže co chci prodat? Sekáčky.
Chemikálie. Můžeš se ty věci páče. Chytit? Který? To sloupu ne, no. 54, 108 vevnitř. 107. 108. Ty vole, co to je? Quality goods at fair prices, that's me. Jako vážně. Člověk vyleze ven a na záda mu spadne zombik. Jako doma. No. Tak, kde je? Jau. Až se budeš dívat, tak já už sprintoval k věži. Jsme tam chvíli nebyli a chci to odevzdat nějaký ty questy aj. Tohle jde taky? Ne. Se zvedá z té otočky. Ale jo, jde se. Půlnoční zdravá démona. No toto. Za ten týden nabereš 20 kilo. Hezky pěkně ty. Tak ne. Byli ode mě Jane odkopáni. Ale už jsem chvíli nepotkal s tou puškou a s tou mačetou ty týpky. Jestli to byla nějaká challengeka. Nebo něco. Tak, každopádně safe. Thanks, great job. 27 999. What? Nový oděv. Okay. Jo, tady to je. Tak jako střed splněno, nesplněno, ale... Pěkně, hezky pěkně, body to dalo. Takže síla. Když ho zabijí, za zády. Já si to radši vezmu, protože tady na to... Na tohle podzemí to bude potřeba. Kamufláž. Davaj. To budou rychlý prodeje. Standardní pekelný oheň, dej to sem.
Pytlice petardie. To prodává luk. 240 palebná síla. Tam nemám. Tam mám luk, no. 4348. Přesnost 0. Ano. Šípy prodává. Plán šípy. No to si koupím ten plánek na šípy. Radši si je budu kraftit. Abych to koval. Tam nemám. Luk už mám a nemám šípy. Ředovina světlice. Ne? Ty ne? Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Hodnoťte, komentujte, dejte odběr a naviděnou u dalšího videa.